Čau lidi, omlouvám se za debilní kvalitu, protože se mi mobil nechce zaostřit. Jopi. A ahoj lidi. Omlouvám se, že tady něco bliká, ani nevím, co to bliká. Tak vlastně nevím, co to je. To je jedno. A to je teda, tady to je soutěž za těch... Přestaň už blikat věci. To je soutěž za těch 100 odběratelů. Úžasných 100 odběratelů. A moc vám za to teda děkuji, to už jsem vám říkala. A je to soutěž, že prostě mi dolů do komentů napíšete, přihlašuji se, já si vás zapíšu a prostě nabídku, nejlepší nabídku, jsem kráva. Už to mám z té aukce, ty voho. Prostě, jak bych to řekla, no, prostě mi napíšete, přihlašuji se, já si vás zapíšu a potom bude vylosování a to bude příští neděli. Jsem to řekla nějak rychle, a to je jedno, doufám, že jste si to zapamatovali. A teď je to takový, že 3. místo dostane dopis, pošlu. Druhé místo dostane 2 doplňky, teda 4 doplňky plus dopis a 1. místo dostane pečopáka, kterému já dám na výběr a dostane ještě dopis k tomu. Takže tak. My se domluvíme na Hangouts, napíšete mi vaši adresu a tak to je. To by bylo asi všechno pro tuhle soutěž. Doufám, že se vás přihlásí hodně. Ahoj.